Pokud rádi grillujete nebo prodáváte grilovací nářadí a grilovací potřeby, rádi bychom vám nabídli patentovaný produkt, který distribuujeme v České a Slovenské republice od roku 2011. O co se jedná? Firewire je flexibilní grilovací špízjehla, která řeší mnoho nedostatků při manipulaci s potravinami ve srovnání s běžnou rovnou grilovací jehlou. Jaké jsou rozdíly mezi klasickou jehlou a flexibilní jehlou? Flexibilní jehla unese dvakrát víc než klasická jehla. To z toho důvodu, že její délka je 75 cm, ale díky tomu, že bez problémů lze tuhle jehlu zkrátit provlečením skrz očko, tak se s ní krásně manipuluje na grilu. Stejně tak, pokud je větší grill, můžeme dát podélným způsobem, to znamená bez ohledu na tvar a velikost grillu, vždy se nám vejde na jakýkoliv grill. Další výhodou je, že hrot grilovací jehly zůstává vždy bezpečně chladný. To znamená, při manipulaci hrot visí mimo okraj grillu, my jej vždy za hrot vezmeme, otáčíme, manipulujeme. Špička grilovací jehly je tupá, aby se o ní děti nezranily, ale natolik ostrá, aby bez problémů procházela skrz vlákny masa, které na ní navlíkáme. Samotný materiál nerezové jehly je z lékařské oceli, to znamená je velmi bezpečný. Nevylučuje žádné kyseliny, to znamená žádné kovové chuti se neobjeví v našem špízu. Samotný povrch je velmi hladký, to znamená, že se na ní nepřichycuje žádné maso. Pokud grilovací jehlu chceme umýt, není problém ji umýt buď v misce na nádobí nebo klasickým způsobem. Nádherným způsobem se skladuje, protože jednoduše se smotá a uloží, na rozdíl od klasických jehel. Další velkou výhodou je, že v případě, že marinujeme náš špíz a chceme ji uložit do lednice, klasická rovná jehla nám nedovolí jisté pozice v lednici. Díky tomu, že flexibilní grilovací jehlu i s naloženým špísem smotáme do misky, bez problému uložíme do lednice a máme po starostech. Pokud jdeme k přátelům na návštěvu, je možno nachystaný špís uložit do sypsáčku již přímo na jehle, to znamená bezpečně, bez žádných zbytečných zamaštěných tašek. Přineseme připravený špís a věřte mi, velmi velkým způsobem můžete překvapit své přátele zcela originální a novou věcí a způsobem grilování. Neposlední výhodou je, že při samotném servírování, pokud servírujeme přímo na jehle, není problém, aby jsme přímo jehlu položili na talíř, aniž by komukoliv mohla ublížit. Materiál je vyrobený z takové oceli, že již minutu po servírování nepálí, to znamená je bezpečný. No a samozřejmě takovýto grilovací špís vypadá úžasně při servírování na talíři. Grilovací jehla Firewire se prodává ve dvou provedeních. V jednom balení, velmi dobře vypadajícím, a v balení, kde jsou dvě jehly, které je v podstatě ekonom balení a je výhodnější. Pokud se rozhodnete nabízet Firewire nerezovou jehlu ve vaší prodejně, ve vašem grilovacím studiu, můžeme doporučit tyto praktické stojánky, které velmi pěkným způsobem budou doplňovat váš regál se zbožím. Firma Soli Europe je výhradním dovozcem a pokud projevíte zájem o prodej první flexibilní grilovací jehly Firewire, neváhejte se na nás obrátit, telefon 773 99 99 65 nebo e-mail info@soli.cz.